Tak, milý Horste, ty si napsal knihu. Neskutečné. Zařadil jsi se po bok takových velikánů, jako je Ernst Hemingway, Viktor Igo, Karel Čapek, Karel Máj, nebo Jiřina Bohdalová. Ano, ti všichni mají svoji knihu. Já mám radost a je mi že jsem s tebou měl tu čas si zakopat. Vidět tvoje ohromné mistrovství, tvůj, tvůj cit promíč, cit pro tým, pro kolektiv. To je ohromné kamarádství. Já mám tady svého mazlíka od Louis Vuitton, ale to je jiná kapitola. Škoda jen, že si nikdy nedal v kariéře hezký gol. Vždycky to bylo nějaký odraz od ramene, od zadku, od zad. Ale i to se počítá. Gratuluju a vždy zůstaneš v nás. Ahoj.